bylo to vyrovnaný utkání, takový hodně bojovný bych řekl, bylo tam spousta nepřesností a někdy to bylo nahoru dolů, bohužel jsme to v prodloužení nedotáhli. No. Rozhodla bojovnost, si myslím, ten tým asi nemají hokejovější než my, ale myslím si, že nás dneska přepracovali, přebojovali a ke konci byl šťastnější. No. Bych řekl, že to bylo takový vyrovnaný na obě dvě strany, že to byl dobrý zápas pro diváka, bohužel jsme prohráli, no, ale zase pojď mám zase zabot, no, jakože je to taková písnička pořád dokola, takový zaseknutý jukebox trošku, ale zase ten bodový přísun máme nějaký, takže to se počítá. A ty zápasy jdou rychle po sobě, samozřejmě jsme rádi, že bodujeme, ale radši bychom doma na domácím ledě brali ty tři body, nebo dneska respektive ty dva po prodloužení a chtěli jsme potvrdit tu výhru na té Spartě, což se nám bohužel nepovedlo a máme na to v úterý další šanci, aby jsme v Hradci získali body. Máme nějakou laťku, kterou se snažíme udržet teďka a makáme a je to super stát za klukama, jak prostě všichni se doplňujeme a ale teďka je těžký období, máme obden zápas, takže je to takový náročnější, ale makáme, od toho jsme profíci, takže jedeme prostě dál, za chvíli máme další zápas, takže máme na co navázat a uvidíme. Zapomenem na to, zítra už se připravím na Hradec a jdem dál, jdem do Hradce, že tam chceme vyhrát, bohužel tohle se občas stane. Bod máme, i když jsme chtěli tři, ale to je okej, no. Sám si dosáhl velkého milníku 500 zápasů za Bílý Tygry, tak když se ohlídneš, snil jsi někdy o tom, že tolik zápasů můžeš hrát v jednom klubu? Asi jsem nad tím ani nikdy takhle nepřemýšlel, samozřejmě jsem za to rád. Liberec je srdcovka a doufám, že i ty ještě zápasy nějaký přidám. Teďka nastupuješ vlastně po nepříjemném zranění, byl jsi na operaci, tak jak se cítíš vůbec na ledě? Tak teď už dobrý, ale ty první dny to bylo, já jsem trpěl, ale teď už to je dobrý. A... Zatím se líp a líp.